No, teda chlapi nevím, nic moc teda, abych na tom měl... Sultanského podzemí, tam je taky peklo a v 5 hodin u kostelíčka na vás bude čekat pan Mikuláš a pak se bude rozsvěcet vánoční strom. Tak ty to všechno víš. No já nevím, jestli je to ale všechno. Tak, my počkáme na kluky a ještě si dáme odvetu. Dáme si repete, ještě vyber. Máme tolik dětí? 3. No ale skládat budou to jenom 2. Co chceš ještě holku? Jako ještě 4. Je, čtvrtý, no to bude mám garadost. To jsou vaše rodinný záležitosti, že se vám nebudeme motat. A vy jste takhle 3. Dobře. Takže tak my chlapi. Počkáme, až se tady chlapi s tím doma zlej. No, tady vidle už se nám tady... Taky děkujeme, opatrně tady, když tak se zkoušte pozor na ten kabel, ať ani nešlápnete. Takže a poslední soutěž, asi jedna z posledních soutěží dnešního podvečera. Takže to mám podržet. Takže máme tady rodinku, mámka se jmenuje Helena. Helena, Marta, Marta, Sanda a Anička. Tak. Kdo z vás dvou dětí bude pomáhat mamce? Můžete skládat jenom 2? Dostup. Jo, to se musíte domluvit. No já myslím, hele, ať klidně skládají všichni, ale to myslím, že to spíš na škodu teda, tak. Tak a za moje družstvo bude soutěžit. Zase nezlobilo. No, tady něco bude. Nekecej. Já, že neslyší, když se maminka ptá. To je tady poprvé. Udělala jsi tam to. Ty jsi taky lucha, víš něco chtěj. Jo. A jestli pak už... A jo, maminka je lucha. Jak to vše? Ale strašně... Když tatínek něco chce. Jo, takhle. Tady píšu vás, že... Ale blbý, tohle se... To je strašně. Tady píšu vás, že je šikovná, ale... Maminka. Jo. Jestli mi řekneš pásničku, tak tě nepustím. Tak tě nepustím. Když mi zaspíváš, tak tě pustím. Vášeho býmána, zpívěte Martipa a zlobivejte jako rejtota, to výpadně pojít. Radši běž, smrdíš dobré. Jaš, ty ne, to je nějaký... Občas neposlouchám. No, mi se dává u počítače. Tak mi zaspívá, já tě pustím. Můj má je ubraná. Radši běž! Ahoj, ahoj, díky za návštěvu. Dobrý den. Či bombóny? Jsme dostali, ale vy, tati. Od čerta? No. A ode mě si můžeš si bombóny. Tak je vstřepneš. Prosím. Ahoj, ty máš krásné rušky. Jak řekneš? Je to bajíčky, mohtavá. Na sklep. Jesus, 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 Jes
Vážení rodiče, prarodiče, přátelé svátku vánoční, přátelé světla. Dovolte mi, abych i já jménem města Světla nad Sázavou vám popřál k tomuto, řekněme, začátku svátku vánočních opravdu nám starším, především takovou spokojenost, klid a pohodu, aby jsme si udělali jeden čas na druhého, aby jsme si třeba vyrazili i někam na nějakou procházku.
samozřejmě vám dětem bych chtěl popřát, abyste si svátky užili, abyste dostali nějaký krásný dáreček, na který jste se těšili a aby vám udělal velkou radost. A obecně bych nám všem chtěl popřát, aby ten následující rok, rok 2016, byl pro nás pro všechny šťastný a aspoň trochu spokojený. Děkuji. Milé děti, vážení spoluobčané, dnes jsme se tady setkali hlavně kvůli tomu, že jsme v předvečer svátku svatého Mikuláše a přichází k nám svatý Mikuláš. A to se každý z nás můžeme zamýšlet, proč vlastně tato postava k nám přes ty staletí stále promlouvá. A bude to nejspíš tím, že Mikuláš se dokázal rozdělit. Dokázal se rozdělit o to, co měl. A myslím si, že každý z nás se může dokázat rozdělit o to, co máme. Nemusí to být vždycky o to hmotné, ale převážně jsou důležité ty věci, které si člověk nemůže koupit. Jako je úsměv, jako je přátelství, jako je láska. Tak ať i o toto se dokážeme v tom dnešním letošním adventu a o Vánocích s druhými rozdělit. Doufám, že se uslyšíme. Milé děti, pozdrav pánu, zdravím celou světlo. Už jsem zase tady. Žádali mě v Jihlavě, jak přijdu jako první k ním. V Havlíčkově Brodě, v Leči, v Humpolci, dokonce v Dolní Březince. Nakonec jsem úplně první u vás. Protože pamatuju si z minulých let, že tady podle toho, co jsem procházel ve školkách a ve školách, jsou ty nejhodnější děti. Doufám, že se nic nezměnilo za ten rok. Je to tak pořád, děti? No, to nebylo úplně přesvědčivé. Pan Farář, on mě tady něco malinko řekl. Já jsem absolvoval dlouhou cestu, abych se k vám dostal. Z mé rodné Miry až sem. A po cestě jsem se snažil dělat všechno nejlepší, co zvládnu. Snažil jsem se pomáhat lidem, snažil jsem se s nimi o všechno rozdělit. Já jsem dokonce chránil lidi na lodi. Chránil jsem děti, které zlý a chamtivý řezník zabil. Já jsem jim dal zpátky život. Ale řeknu vám, že už je toho na mě nějak hodně. A myslím si, že ty dobré skutky, že bychom se o ně mohli klidně podělit, abych tady nemusel být třeba tak často. Bylo by fajn, kdyby jste všechny vy, děti, by pomohli a ty dobré skutky před během roku dělali také. Slibujete? Opět velice přesvědčivá reakce. Tak aby to všechno fungovalo a klapalo, tak poprosím pana faráře, aby mi přinesl text žehnání, já vám požehnám do toho příštího roku. Všemohoucí věčný Bože, podle tvé vůle má uspokojování časných potřeb připravovat člověka k přijímání hodnot věčných. Prosíme tě, dej, ať tyto věci, které od tebe s radostí přijímáme, pomáhají k tomu, co slouží k našemu prospěchu a připomínají nám tvou dobrotu a štědrost. Ať máme účast na dědictví, které si pro nás připravil v nebi, prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Amen. Tak, tím se s vámi loučím a teď už jenom poprosím pana starostu, a všechny přítomné děti, abyste rozsvítili konečně ten vánoční strom. Tak s Pánem Bohem. Takže my děkujeme panu Mikulášovi za to, že tady vás první. A teď dokážeme, že jsme opravdu, že jsme se na to těšíme a pořádně nahlas budeme odpočítávat. Od 10 do 1, jo? Takže se připravíme. 10, 9, 8, 7, 6. Je, 3, 2, 1.
pole. Mami, nie kuchu!